Krásný slunečný den, vážení diváci. Novinky z Libereckého kraje právě začínají. Vítejte u jejich sledování. Veliký úspěch na celonárodní společenské půdě zaznamenal Jablonec nad Nisou a spolu s ním i celý náš Liberecký kraj. Právě náš region se těší z prestižního titulu uděleného nejlepšímu primátorovi České republiky. O letošním 3. zářijovém úterku se v reprezentativních prostorách Pražského hradu předávaly ceny soutěže vyhlášené Svazem měst a obcí České republiky. Prestižní ocenění obdrželi nejlepší čeští starostové a primátor. Za každý kraj se vybíral nejlepší starosta a vybíral se nejlepší primátor v celé České republice ze všech primátorů, všech statutárních měst a máme tu velikou čest, že na primátorském křesle na Jablonecké radnici sedí právě nejlepší primátor z období 2010 až 2014, pan inženýr Petr Beitl. Úplně jsem to ještě nestřebal, protože jsem samozřejmě byl velmi překvapen, i když příjemně. Já tu cenu neberu ani tak, že by byla směřovaná na mou osobu, ale samozřejmě je to ocenění toho, co bylo v Jablonci za toto volební období vykonáno a proto vždycky říkám, že bych rád tu cenu rozdělil mezi kolegy ve vedení města, členy rady, ty zastupitele, kteří se nebáli zvednout ruku pro ty důležité strategické projekty a samozřejmě i mezi loajální úředníky radnice, protože všichni na tom máme svůj podíl a pro město to je dobře a myslím si, že i to je taková pěkná chvilka zase trošku se zvednout a být pozitivní. Všichni máme samozřejmě velkou radost, my tady v primátorské kanceláři jako jeho nejužší pracovní tým jsme samozřejmě velmi šťastní, protože jak nám pan primátor neopomněl připomenout, je to nejen jeho cena, ale i tak trošku naše, máme z toho velikou radost a jsme pyšní, že tady můžeme mít toho nejlepšího z nejlepších v celé České republice a také jsme mu připravili takové rychlé improvizované přivítání, girlandy a chlebíčky a tak, ale je čas zase pracovat, takže žádná oslava tady na radnici netrvá dlouho a zase se vrhneme do dalších úkolů. Samozřejmě to je velmi milé, já jsem dojat, bych se nebál říci. Do soutěže bylo přihlášeno či nominováno 300 primátorů a starostů z celé České republiky. Na Pražském hradě převzali ceny od čelních představitelů státní správy, samosprávy a partnerů, kromě vyhlášeného nejlepšího primátora Petra Beitla z Jablonce nad Nisou, ještě také 3 lidé ocenění veřejností a 2 předsedou svazu měst a obcí naší země a k tomu 14 starostů měst a obcí z každého kraje České republiky. Za Liberecký kraj si odvezl cenu pro nejlepšího starostu František Kryšpín z Habartic. Jan Štol, televize RTM. Centrum zdravotní a sociální péče Liberec otevřelo pro své klienty v domě s pečovatelskou službou Burianova keramickou dílnu. Seniori z Centra zdravotní a sociální péče Liberec si tak budou moci zpestřovat dopolední hodiny tvořivou prací s hlínou, která jim krátí dlouhé dny a zlepšuje motoriku. V rámci zákona o sociálních službách vlastně jsme byli nuceni pro tyto naše klienty vlastně vymyslet nějaké aktivizační činnosti. A napadla nás právě keramická dílna, která vlastně tady nikde není v okolí, nebo klienti zde žádnou dílnu nemají. Klienti například při práci s hlínou budou se jí dotýkat, ta hlína stimuluje určité body a je to v podstatě i něco, čím se zabaví a vyzkouší se zase novou věc, třeba kterou v životě nikdo nedělal. Pro klienty bude dílna otevřená od pondělí do pátku v dopoledních hodinách. Její kapacita je 10 osob a zájemci se mohou hlásit na vedení domu s pečovatelskou službou Burianova. Dílna bude ale k dispozici i veřejnosti. Dílna je prioritně určena našim klientům, ale samozřejmě byla by škoda ji nevyužít i v ty časy, kdy naši klienti odpočívají nebo mají volno, takže připravujeme i samozřejmě workshopy jednak pro zaměstnance, pro děti, ale i samozřejmě pro širokou veřejnost. Workshopy budou probíhat podle zájmu v týdnu i o víkendech a připravujeme samozřejmě tematické, takže teď připravujeme první workshop na vánoční téma, aby si každý měl možnost u nás vyrobit svého andělíčka nebo nějaký hrníček. Na vybudování této keramické dílny a pořízení pece přispěl jak zřizovatel, tedy město Liberec, tak i městský obvod Vratislavice nad Nisou. V podstatě jsme podpořili zakoupení této pece a vytvoření této dílny částkou nějakých 12 000 korun. Bylo to rozhodnutím v podstatě celé rady jednomyslně a je to vzhledem k tomu, že tyto prostory využívají i občané Vratislavic. Při sociálních službách, zvláště pro seniory, musíme koukat na kvalitu a rozsah. Musíme jim zajistit důstojné bydlení, musíme jim zajistit opravdu kvalitní péči, ale musíme také vyplnit volnočasové aktivity. Aktivita seniorů,
je strašně důležitá. Oni jsou tedy leckdy aktivnější než my mladší a můžeme jim jenom závidět, ale je potřeba je vybavovat právě takovýmto zařízením, jako je keramická pec. Navíc zdejší seniori jsou velmi šikovní. To je skutečně věc, kde si člověk může psychicky odpočinout, procvičit prsty, vyzkoušet svoji kreativitu, nápady, a když dopředu ví, že to dělá pro někoho, třeba tady naše babičky a dědečkové pro své vnoučata, tak si myslím, že do toho dávají i tu radost a tu lásku, a na těch výrocích už teď to je vidět. Práci seniorů v keramické dílně budete moci ocenit i vy sami, a to zakoupením výrobků, které zde klienti vytvoří. Výtěžek pak poputuje na nákup dalšího materiálu. Tereza Valchová, televize RTM. Na plechové stěně budovy nedávno otevřeného Technického muzea v Liberci v současné době vznikají takzvané grafity. Sprejeři zde vytvoří celkem 6 obrazů s motivy techniky a libereckých osobností. Tvorba grafity započala při příležitosti konání Dnů evropského dědictví v Liberci, tedy letos 13. září. My jsme byli v loňském roce na Dnech evropského dědictví a zůstali jsme jako opaření koukat na to, že vlastně v rámci Dnů evropského dědictví jeden z objektů je pomalováván sprejery v rámci toho dne. Všichni ty tam navštěvují, koukají se na ně, jak oni vlastně vytvářejí ta umělecká díla na těch zdech, a bylo to zcela legální. Tak jsme si říkali, to kdyby se nám povedlo tady v Liberci. Samozřejmě to naše město není v takovém stavu, jako je ta Žitava, takže u nás by to bylo trochu jako pěst na oko někde jinde, ale pak právě po dohodě s Technickým muzeem oni přišli s tím, že by tady chtěli ty sprejery, aby nakresli nějaký ty technická témata. No, my jsme říkali, že ano, že to bude bezvad v rámci toho dne EHD začít. Pomocí umělecky stvárněných grafity obrazů by se mělo zabránit tomu, aby na stěně budovy Technického muzea tvořili grafity s libovolnou tematikou po uliční sprejeři. Ta budova je sama o sobě strašně škaredá. Vlastně ani na tu Masaryčku sem nepatří. A tak jsme seděli s panem náměstkem a koukali jsme na to opravdu jednou a říkali jsme, co s tím domem uděláme, aby ta budova vypadala trošku ne tak odpudivě, aby tě lidi oslovila. A protože taky je samozřejmě objektem, která je vhodná pro ty, kteří kreslí ty ošklivé grafity, tak jsme potřebovali něco udělat s tím, aby nám je na ně nekreslili. No a tak jsme vymysleli, že tam poprosíme právě ty kluky, kteří dělají ty grafity, aby tam udělali nějaké obrazy s technickou tematikou, a předpokládáme, že přes ty obrazy, které tam budou finálně potom nakresleny, že už nám potom zase někdo nějaký kliky háky nenakreslí. Na 40 metrů dlouhé stěně vznikne celkem 6 grafity obrazů. Námětem je historie techniky Liberecka. Chtěli bychom, aby tam byla především historie techniky Liberecka i s těma osobnostmi, které něco znamená, to znamená Liebig, Porsche a tak dále. Ta práce je poměrně obtížná, protože se to kreslí na trapézový plech a není to na běžnou rovnou plochu, což je pro každého jednoduchý, toto je poměrně obtížný, aby i když se na to podívá někdo z boku, tak aby ten obraz a ten dojezd a ty emoce všechno tam prostě vznikly a vystoupily z toho obrazu. Tvorba uměleckých obrazů by měla trvat samozřejmě v závislosti na počasí přibližně měsíc. Michaela Vlková, televize RTM. Již tradičním vyvrcholením desenských městských slavností se stává běh přes místní kopce. Také letos se na jeho start postavili účastníci všech věkových kategorií. Na svou někdejší slávu navazuje obnovená tradice běhu přes desenské kopce. Druhý ročník akce byl opět určen pro účastníky od nejmladších dětí z tratí na 50 metrů až po hlavní závod dospělých po 12-kilometrové trase. První bylo, že nám úžasně vyšlo počasí, protože ráno ještě pršelo, takže to byl úprvský úspěch pro tohleto. A myslím si, že závodníkům se to líbilo, počasí bylo hezké, trať, co jsem mluvil se závodníkama, tak se jim líbila, chválili značení, nikdo nám nezabloudil, takže já myslím, že závody proběhly úspěšně a snad i budou kladně hodnocené. Účast byla velice dobrá v nejmladších kategoriích a potom v kategorii dospělých, kteří běželi 12 kilometrů. Trošku horší je to s účastí u dětí, které jsou v kategorii mladšího a staršího žactva. Tam teda je to problém. Úspěšně se navázalo na 0. a 1. ročník běhu přes desenský kopce. V začátku jsme měli docela z obavy z počasí, ale to nám teď krásně vyšlo. Účast byla si myslím hojná, jak diváků, tak závodníků. Hlavní závod vůbec. Letos bylo 48 lidí, včetně žen, což bylo jako opravdu dost. Ten hlavní závod byl oceněný finančně, první dostal 3000 korun, druhý 2000 korun a třetí dostal 1000 korun. Jo, byl to pěkný závod, běžel jsem to poprvé a líbil se mi ten výběh do toho kopce tam na těch kamenech. To byla hezký ta příroda, pak tam jsem jim utek a pak už jsem si to jenom držel. Pocity jsou na mě určitě vidět, jako je to směs naprostého vyčerpání a radosti.
No, zkuste to taky všichni. Chtěl bych poděkovat samozřejmě městu Desná a městské policii Desná, která nám pomáhala koordinovat dopravu kvůli závodníkům, protože se běželo i část po hlavní silnici. A ještě bych chtěl poděkovat samozřejmě všem dobrovolníkům, který v úvozovkách není vidět, co se tady o to starají, a to jsou kontroly na tratích, protože musíme to mít ošefovaný. Na té trati se může něco stát, takže máme tam kontroly, které telefonicky hlásej, že proběh poslední závodník, odškrtávali čísla, takže těm bych chtěl taky poděkovat všem dobrovolníkům, ať to bylo tady u občerstvení, zapisovatelky, pořadatelé a všem. Všem patří obrovský dík, že si udělali dneska čas. Všechno klaplo, takže jsme rádi, že to takhle dopadlo, a děkujeme všem, kteří se na organizaci podíleli, za uspořádání, určitě velice zajímavý a potřebný akce. V letošním roce běhu přes Desenské kopce byl nejrychlejší čas na hlavní 12-kilometrové trati 42 minuty 26 sekund. Času pod jednu hodinu dosáhlo celkem 32 závodníků, z toho 4 ženy. Celkem se letošních závodů zúčastnil 181 startující. Jan Štol, televize RTM. Mezinárodní festival Lípa muzika bude o víkendu zahájen v České Lípě. Pro návštěvníky je přichystána 20 projektů a lístky jsou téměř vyprodány. 13. ročník tohoto festivalu letos proběhne na 16 místech. 10 z nich bude v Libereckém kraji, zbytek v Ústeckém a i v Saském příhraničí. Návštěvníci se tak mohou těšit na tenoristu Štefana Margitu, Dvořákovi slovanské písně v podání klavíristu Klánských, na Pražskou komorní filharmonii a mnoho dalších. V letošním roce, vzhledem k tomu, že je rok 2014, tedy rok končící čtyřkou nakonec, rok, kdy slavíme českou, oslavujeme českou hudbu, tak i festival Lípa muzika se snaží přispět k těmto oslavám, a je to ta hlavní dramaturgická myšlenka, která ji provází v průběhu těch 20 koncertů a představení, které připravujeme. Česká hudba se objeví jak v podobě komorní, tak v podobě duchovní, tak v podobě symfonické. Lípa muzika se za posledních 12 let své historie velice proměnila. Původně byl festival orientovaný na duchovní hudbu, postupem času se ale rozšířil do dalších oblastí. Za dobu své existence nabídli více jak 150 koncertů za účasti renomovaných tuzemských i zahraničních interpretů, převážně klasické hudby. Těch novinek je celá řada, v podstatě každý ročník je svým způsobem nový, už jenom tím vlastním programem. Další věc, která je nová, je přesah festivalu do nových míst. V letošním roce zahrnujeme 6 nových lokalit, kde festival bude. Jsou to Teplice, jsou to Doxy, Kamenický Šenov, Šerkizvalte, Cvikov a Šluknov. Takže to jsou místa, kam se s festivalem podíváme úplně poprvé. Novinku, kterou bych dále ráda zmínila, je, že se hlásíme k podpoře jednoho charitativního projektu, je jim nadační fond Ozvěna, který pomáhá sluchově postiženým dětem a jejich rodinám. Věnujeme tomuto fondu výtěžek jednoho z koncertů a všechny koncerty bude provázet veřejná sbírka. Festival finančně podpořil kromě jiných i Liberecký kraj, a to částkou 300 tisíc korun. Liberecký kraj dlouhodobě podporuje tento festival, nicméně v letošním roce byla ta částka navýšena až na 300 tisíc. Bylo to nejenom vzhledem k náročnosti programu i rozpočtu, ale také proto, že granty Ministerstva kultury v podstatě nevyhověly žádostem a ta podpora ze strany Ministerstva kultury byla minimální. V letošním roce jsme se zpočátku dostali do situace, kdy jsme neuspěli v grantech Ministerstva kultury, které podporuje festival od jeho samotného vzniku, a tudíž, abychom dokázali dostát těm uměleckým plánům, které byly před námi na ten 13. ročník, požádali jsme Liberecký kraj, pro který jsme vlastně tou nejvýznamnější a největší kulturní akcí svého druhu. Pokud by příspěvek nezískali, hrozilo by vynechání části programu a termín festivalu by se nemohl konat v klasickém období od 20. září do 25. října. Tereza Valchová, televize RTM. K ambicím FK Baumit Jablonec patří též stát se všem školám bez rozdílu partnerem ve sportovním i obecném rozvoji jejich žáků. Aktuálně v rámci naplňování tohoto cíle na svém hlavním stadionu uvítal přes 500 chlapců a děvčat různého věku. Ligoví fotbalisté jabloneckého Baumitu uspořádali ve svém království na Střelnici den otevřených dveří pro žáky základních škol. Celodenní program byl plný zábavných atrakcí i sportovně dovednostních disciplín. Připravili jsme především autogramy ádu hráčů, tak jak vidíte, jsme rádi, že přišlo tolik dětí, že naše základní školy v Jablonecku vyslyšeli naše přání a navštívili náš areál. Jak skončí autogramy ádu, tak venku je připraveno řada atrakcí, ať už sportovní soutěže, ale i aktivity pro děvčata. Mysleli jsme na všechny, jsou pozvaní základní školy od 1. až do 9. třídy, bez rozdílu věku, takže doufám, že si najdou svoji zábavu tady. A
Tak a také byla prezentována prohlídka prostor, do kterých se normálně děti nedostanou. Přesně tak, každá škola má určitý čas možnost si podívat do útrob stadionu, podívají se do kabiny hráčů, mohou se vyfotit s našimi trofejemi, takže určitě to bude i atraktivní složka celého dne a některé děti určitě do takových míst jen tak nezavítají. Filipe, jak vnímáte takovouhle akci, kdy se za vám přijde tolik dětí? Tak je to určitě pro nás pozitivní, si myslím, je to něco nového pro nás, protože minulou sezonu nebo takhle jsme to moc tady nezažili, teďka je to celý tady nový a jsme za to rádi. Pohledem pedagoga, co říkáte na takovouto promo akci fotbalového týmu ve městě pro základoškoláky? Tak přivítá ty nejmenší z našeho města. I pro pedagogy, učitele, učitelky si myslím zajímavý, aby viděli. Super. A na Jablonecké střelnici bude opět živo již tento čtvrtek 18. září. Fotbalová akademie FK Boumit Jablonec zde od 17 hodin pořádá nábor nadějí. Chlapců i děvčat z řad ročníků narození 2006 až 2009. Podpořený aktivní účastí vybraných hráčů ligového A týmu. Jan Štol, televize RTM. A to byla také poslední tečka za dnešním zpravodajstvím regionální televize RTM. Pohodový zbytek dne.